V letních měsících mnozí rodiče posílají své potomky na dětské tábory. Je to způsob, jak si může dítě vyzkoušet samostatnější život bez rodičů, získat nové přátele a spoustu nevšedních zážitků. Když jde o tábor skautský, děti si navíc i osvojí znalosti o přírodě, získají manuální zručnost a vyzkouší si činnosti, ke kterým by se v dnešní době třeba vůbec nedostali. Ne všichni rodiče se ale se skautskými ideály ztotožňují. Nikola Sýkorová posílá svou dceru Kateřinu do skauta jenom kvůli Katčinu otci, který na skautské výchově bezvýhradně trvá. Nikola ale po zkušenosti z letošního tábora ví, že její dcera na skautský tábor už nikdy nepojede. Katka se tam totiž vážně zranila a kvůli nedbalosti zdravotníka nebyla řádně ošetřena. A co je horší, vedoucí tábora naprosto odmítají přiznat svou vinu. Dobrý den, děkuji, posaďte se prosím. Zahajují jednání v právní věci žalobkyně Nikoly Sýkorové proti žalovanému Martinu Kociánovi o žalobě na náhradu újmy na zdraví podle paragrafu 2958 a následujících a na náhradu škody podle paragrafu 2910 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní žalobkyně, postavte se. Trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo byste ji ráda pozměnila, doplnila? Ano, v každém případě na ní trvám. Trváte, dobře, děkuji, můžete se posadit. 39letá Nikola pracuje v bance. Žije městským způsobem života a park je pro ně jediná příroda, kterou je ochotná akceptovat. S otcem své 12leté dcery Katky se rozvedla, když bylo Katce 6 let a od té doby je bez partnera. Svou dceru by sama od sebe do skauta nepřihlásila, ale bývalému manželovi na tom velmi záleží a proto mu vyhověla. Teď už ví, jaká to byla chyba. Paní Sýkorová je typická hysterická městská panička, která vůbec neví, co to skauting je. Její dceři objektivně nic nebylo, tak jsem neměl co ošetřovat. A tahle žaloba mi přijde úplně celá zbytečná. Pane žalovaný, prosím, postavte se. Jaké je vaše stanovisko? Souhlasíte nebo nesouhlasíte? Ne, já rozhodně nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. 25letý Martin Kocián pracuje jako záchranář. Od dětství je zapáleným skautem a už řadu let proto jezdí jako zdravotník na skautské tábory svého oddílu. Má dlouhou praxi ve zdravotnictví a všichni vedoucí i rodiče si pochvalují jeho zodpovědnost a obětavost. Postoj paní Sýkorové proto naprosto nechápe. Myslela jsem si, že když posílám svou dceru na skautský tábor, kde je zdravotníkem záchranář, takže bude v těch nejlepších rukách, ale evidentně jsem se velmi spletla a chudák moje dcera Kačinka to šeredně odnesla. Paní doktorko, předneste prosím žalobu. Děkuji. Vážený soude, žalobkyně poslala svou jedinou dceru na skautský tábor a očekávala, že bude o nezletilou výborně postaráno. Namísto toho se dcera žalobkyně zranila a nebyla důsledně ošetřena. Navíc kvůli nedbalosti žalovaného došlo k prodloužení doby hojení zranění, kvůli čemuž musela žalobkyně zrušit dovolenou v horách, na kterou měla spolu s dcerou po návratu z tábora odjet. Žalovaný byl na táboře zdravotníkem, měl povinnost dceru žalobkyně ošetřit a postupovat dle svých odborných znalostí tak, aby dcera žalobkyně netrpěla a doba hojení byla co nejkratší. Žalovaný však pochybil, když místo léčby dceru žalobkyně osočil ze simulace zranění a podcenil tak její zdravotní stav. Žalobu dokládáme lékařskou zprávou z ortopedie, kam byla žalobkyně nucena svou dceru po táboře odvést na vyšetření. Po žalovaném požadujeme náhradu nemajetkové újmy v podobě bolestného ve výši 40 000 korun a náhradu škody za zmařenou dovolenou ve výši 25 000 korun. Děkuji. Tak, děkuji vám. Tak, paní žalobkyně, postavte se. Popište soudu, prosím, v čem přesně spočívalo zranění vaší dcery. Moje dcera Kateřina si na táboře zranila ošklivě.
kotník, strašně jí to bolelo, nemohla se na tu nohu vůbec postavit. Vy víte, jak k tomu zranění došlo? Ano, samozřejmě. Až mě jímá hrůza, když si představím, jak vedení toho skautského tábora v podstatě nutilo děti běhat po lese plném kamení, výmolů. Bylo dokonce fakt jasný, že se tam někdo musí dříve či později zranit. Paní Sýkorová, ale my učíme děti opatrnosti a poznávání přírody a k tomu jsou hry v lese úplně běžné. Běžné, vám tohle přijde běžné? Pro mě je běžný, aby se procházeli po nějakém parku nebo po městě a ne bezvýznamně lítali jak pominutý po nějakém lese, kde je to ještě ke všemu neskutečně nebezpečný. Tak, paní Sýkorová, vy víte, co se dělo bezprostředně po tom zranění vaší dcery? Vím to od své dcery Kačenky, která říkala, že když teda spadla přes jeden ten kámen v tom lese, tak se snažila vstát, bolelý šíleně kotník, vůbec jí to nešlo, ale co je prostě absurdní, že si ani nikdo nevšiml, že ona tam leží. To znamená, že musela nahlas křičet, aby vůbec vzbudila někom pozornost, aby některý z vedoucí šel pomoct. A víte, jak vedení tábora postupovalo? Ano, ten vedoucí, který s ní v tom lese byl, tak se zběžně na ten kotník podíval, snažil se jí postavit. Ona, protože je to opravdu šikovná holka, tak se taky snažila na ten kotník postavit. On se jí zeptal, jestli si dojde za zdravotníkem. Ona, protože je neskutečně hodná, řekla, že to nějak zvládne. A on jí sám, samotnou, absolutně bez dozoru, poslal za zdravotník. Dobře, a jak se k tomu zranění vyjádřil ten zdravotník, ke kterému došla? Když se Kačenka dobelhala tady k tomu pánovi, tak ten zběžně se podíval na ten kotník, nějak šíleným způsobem jího ovázal. Řekl, že ale s tím kotníkem vůbec nic nemá, že se jenom lekla toho pádu a poslal jí zpátky do toho lesa, aby tam zase běhala. Podle vás tedy to zranění vaší dcery, to zranění kotníku vaší dcery bylo závažnější, než tedy vyhodnotil onen zdravotník, ano? Samozřejmě, každopádně. Co vaše dcera potom udělala? Ona je Kačenka hrozně hodná, to znamená, že tady pána poslechla a protože je ještě ke všemu neskutečně soutěživá, tak nechtěla svůj tým nechat na holičkách. Takže se k týře vrátila samozřejmě a čím si ten kotník neskutečně dorazila. Toto byl první skautský tábor, kterého se vaše dcera zúčastnila, nebo ano, má zkušenosti? První. Účastnila se i nějakých jiných skautských akcí v průběhu roku? No, musela, protože to byla podmínka toho, aby se pak na tenhle ten tábor dostala, takže já jsem ji každý den musela vozit na schůzky, kde jak po minutý běhali, učili se nějaký přiblblý uzle. A ještě k tomu následovalo, že každý 14 dní se účastnili nějakého nesmyslného putování divočinou. A pak teprve při splnění těchto věcí se mohla účastnit toho tábora. Během těchto aktivit, řekněme skautských aktivit, nedošlo nikdy k žádnému zranění? Došlo samozřejmě, že došlo, ale nikdy ne v takovém rozsahu, abych to nějak zvlášť řešila. Dobře, tak jak se zranila? No, jednou mi třeba přijela úplně, měla rozdrásaný kolena, protože zase je v podstatě nutili skákat přes nějaký hloupej potok. Po druhý zase přijela a byla pobodaná odvoz. Vůbec nemluvím o tom, že pokaždý, když se vrátila, tak byla neskutečně špinavá, někdy zapáchala a vždycky ty děti byly neskutečně promočeny. Rozumím tomu správně, pokud se domnívám, že tyto skautské aktivity si vybrala jako svůj koníček, vaše dcera, že do toho jste jí nenutila vy? Ne, já jsem jí rozhodně do toho nenutila. Bylo to prostě v jejím zájmu. No, nebylo to ani tak v jejím zájmu, bylo to výslovné přání mého bývalého manžela. Dobře, děkuji vám, v tuto chvíli to soudu bude stačit. Pane magistře, předneste své vyjádření k žalobě. Děkuji. Vážený soude, žalovaný jakékoliv nařčení z nesprávně poskytnuté pomoci a péče odmítá. Je dostatečně kvalifikovaný, aby posoudil závažnost daného zranění. V souvislostech a dle chování dcery žalobkyně vyhodnotil situaci tak, že ke zranění nedošlo. Za takové situace žalovaný nemohl žádné zranění ošetřit nedostatečně či dokonce špatně. Dcera nezletilé si chronicky stěžovala na všechno každý den, přesto se žalovaný nezletilé věnoval, avšak žádný mimořádný či akutní stav u ní neshledal. Proto navrhujeme, aby soud žalobu zamítl.
Děkuji. Tak, děkuji vám. Pane Kociáne, prosím, přichází váš čas. V tuto chvíli se můžete ke všem argumentům, které jste vyslechl, vyjádřit. Můžete se vyjádřit k žalobě. Ovšem, mě nejvíce zajímá vaše funkce zdravotníka v tom táboře, nebo na tom táboře. Tak na táboře jako zdravotník už působím 6 let. Ano. A jinak vykonávám funkci zdravotníka 4 roky. Vy vykonáváte funkci zdravotníka pouze na skautských táborech nebo také na jiných táborech? Pouze na skautských a pouze v oddíle, kam jsem jako malý kluk chodil. Vy jste viděl, jak se dcera paní žalobkyně zranila? Ne, já jsem to neviděl. Děti si šly hrát do nedalekého lesa hru a já jsem zůstal v táboře s jedním táborníkem, který měl teplotu. Jak se vám jevilo to zranění dcery paní Sýkorové? No tak, když jsem se na Katku podíval, tak jí prostě objektivně nic nebylo. Prosím vás, vy se dokážete podívat jenom na teploměr a tam přečíst hodnotu. Já jsem se kouknul tady na dceru paní Sýkorové, nic jí nebylo objektivně a já si myslím, že upadla, lekla se a tím, jak se lekla, tak měla pocit, že to má zlomený, ale nic jí nebylo a mohla se normálně pohybovat. Vy jste nateklej kotník má zleknutí. Nateklej ten kotník, nikomu jinému. Nateklej ten kotník nebyl. Ale byl. Vy už jste svůj prostor měla. Zajímá mě, pane Kociáne, jak jste konkrétně ošetřil ten zraněný kotník, tedy pokud vy říkáte, že jste se pouze podíval, zajímá mě, jak jste prakticky ošetřil ten kotník. Prohmatal jsem ho, zjistil jsem, že ho nemá zlomený, pak jsem zjistil, že teda ani vyvrknutý, ani jinak pohmožděný. Jo, prostě nic s ním neměla, měla ho v pořádku, ale stejně radši jsem jí ho obvinadlem ovázal pro její vlastně dobrý pocit, aby jako věděla, že je všechno v pořádku. Po tomto ošetření jste jí dal nějaké pokyny, jakým způsobem se má pohybovat, co má dělat? Předpokládám, že jste jí aspoň řekl, aby dávala pozor při pohybu. Ano, to jsem jí říkal, poslal jsem jí zpátky do hry s tím, že teda během té hry se nejenom běhalo, ale i na pevném stanovišti se hlídalo, tak jsem říkal Katce, aby pomáhala svýmu týmu takhle. A to, že mě špatně pochopila a hodinu potom, co jsem jí říkal, ať je s tím v klidu běhala, tak to opravdu není můj problém. Ona vás špatně pochopila. Vy ovazujete kotník pro dobrý pocit. My děvčata se asi ovazujeme obinadlem pro dobrý pocit a ona vás špatně pochopila. To si snad ze mě děláte srandu, ne? Já jsem jí řekl, ať je s tím v klidu, když běhala, tak hold. A co, jako v lese má jak být v klidu mu? Možná, že si měla lehnout do mechu, ne? Během té táborové hry nemuseli jenom běhat, když říkám, pomáhala svýmu týmu. Ona potřebovala ošetření a ne lézt někde po lese. Kdyby jí něco bylo, ošetřil bych jí, jak říkám, pro její dobrý pocit, aby... Pro dobrý pocit. Tak, já jsem si z toho vyjádření, které přednesl váš právní zástupce, poznamenala jednu větu a tu bych byla ráda, kdybyste mi osvětlil, jak to je myšleno. Dcera nezletilé si chronicky stěžovala na všechno každý den. No ano. Přesto se jí věnoval a tak dál, tak nějak to pokračovalo. Můžete to vysvětlit, jak to je myšleno? Tak... Dcera paní Sýkorové za mnou chodila opravdu, jak říkáte, skoro každý den, ne-li každý, s tím, že jednou jí bolela hlava, potom, že jí bolelo v krku, nebo dokonce, že jí bolela ruka, protože zrovna ten den měli táborníci těžkou sekirou sekat dříví, jo, takže se jí to zrovna hodilo. Necháte děvčata, aby pracovali se sekerou? To snad není normální, ne? Poslala jste svoji dceru na skautský tábor, takže se to dá o to očekávat. Co jste si myslela, že tam bude přebalovat panenky? Tak, pane Kociáne, v tuto chvíli jsem chtěla slyšet argumenty, které mezi vámi budou řečeny, protože mnohdy zaznívají informace, se kterými dále pracuji. V každém případě, paní Sýkorová, vás upozorním na to, abyste nepřerušovala výslech pana Kociána, vy jste opravdu svůj prostor k tomu, abyste sdělila soudu své argumenty, dostala. Ano, omlouvám se. Je to zbytečné. Já stále zůstanu u té informace, kterou jsem zaslechla v tom vyjádření k žalobě. Vždy, když dcera paní Sýkorové za vámi přišla s nějakou obtíží, s nějakou zdravotní, řekněme, ne komplikací, ale s nějakým dojmem,
Jak vy říkáte, vždy jste ji ošetřil, vždy ano, jste se jí věnoval. Ano, vždy jsem se jí věnoval, protože je to moje práce a co kdyby náhodou jí opravdu něco bylo zrovna. Nemyslel jste si, že tak trošku, řekněme, simuluje? Z té výpovědi paní Sýkorové, ona ten dojem má, že jste si myslel, že simuluje dcera paní žalobkyně. Podívejte se, já kdybych to neviděl, tak bych neměl vůbec žádný důvod něco takového říkat. Ale zrovna s tím kotníkem, tak den potom, co se to vlastně Katce stalo, na oko kulhala. No a jakmile jsem zalez dostanu a myslela si, že ji nevidím, tak normálně si běhala, jo, jako kdyby se jí nic nestalo. A takhle to bylo se všema jejíma zraněníma. Vy teda nebudete osočovat moje dítě z toho, že simuluje. To se na mě nezlobte. Tak z vašeho pohledu se nedomníváte, že byste podcenil takzvané zranění dcery paní Sýkorové? Ne, žádný zranění vůbec nebylo a stojím si za tím, že jsem udělal maximum pro to. Jako se vracím ke slovům, které jsme zaslechli z úst vašeho právního zástupce, tak se vrátím ke slovům, které zazněly z úst paní doktorky. Když četla tu žalobu, nebo když tedy přednášela tu žalobu, tam jsme slyšeli, že vlastně díky tomu zranění, ke kterému došlo na skautském táboře, díky vašemu pochybení, nemohli následně odjet se svou dcerou na dovolenou. Já si nejsem žádného pochybení vědom, já vůbec o žádném zranění nevím, žádný zranění nebylo a odmítám vinu. Byl jste vůbec na tom táboře, vážený pane? Ano, byl, když jsem tam byl jako zdravotník. Jo? Tam už 6 let. Skoro jako kdybyste tam nebyl totiž. Hlavně, že vy jste tam byla celou dobu, že jo? Vy jste si tam přijela jenom a... No, protože mám zájem o svoji dceru, jestli se vám to zdá divný, mě teda vůbec ne. Zájem. Dobře, děkuji vám, pane Kociáne, mně to bude stačit. Paní doktorko, dozajista máte otázky, ano, k panu Kociánovi, děkuji. Tak prosím. Pane žalovaný, my jsme tady slyšeli z vašich úst, že tedy jezdíte na skautské tábory celkem tedy 6 let, 4 roky jako zdravotník. Za tu dobu, co na tyto tábory jezdíte jako zdravotník, stalo se někdy, že by některý z účastníků se vážněji zranil? To si nejsem vědom. My máme šikovný a klidný děti, takže dětem se nikdy nic nestalo. Nikdy se nic nestalo. Dobře, já uvedu příklad. Konkrétně na loňském táboře jeden ze starších skautů si zasekl sekerou do kolena, tedy a vážně se zranil. To vám nepřijde tedy jako vážné zranění? No, to sice ano, to bylo docela jako špatný, ale nebylo to dítě, byl to 18-letý chlapec, byl to vedoucí a za toho my neneseme zodpovědnost, ale jak říkáte, takové věci se stávají. Ale staly se. Takže byl někdo zraněn vážně. To je jedno, jestli je starší nebo mladší. Nicméně uvedu druhý příklad. 10-letý chlapec měl podezření z prasklého slepého střeva. Vy jste velmi laxním způsobem přistupoval k této situaci, k této skutečnosti a onoho chlapce jste nedovezl do nemocnice. Následně rodiče si poté stěžovali u vedoucího tábora. Tak zaprvé žádnej slepák to nebyl, jenom tomu chlapci nesedla večeře, takže nevím, proč kvůli tomu, že mu zrovna nějaký jídlo nesedlo, by ho hnedka vez do nemocnice. Tak vy to tak poznáte. Vy poznáte bez jakéhokoliv lékařského podrobného vyšetření, že se jedná pouze o to, že někomu nesedla večeře. A teda bych chtěla mít kus vašeho sebevědomí, pane žalovaný. Nicméně vaším štěstím bylo, že skutečně tedy onen chlapec neměl zánět slepého střeva, nicméně měl velké bolesti břicha a to svědčí opravdu o velmi, znova opakuji, laxním způsobu a jaksi vaší, bych řekla, nezodpovědnosti, nezodpovědným přístupem k celé té situaci. Já bych se vás ráda zeptala, vy za tuto práci, kterou vykonáváte několik let, dostáváte peníze? Nedostávám žádný peníze, scouting, to je dobrovolná činnost a žádný z vedoucí nedostává peníze, nejenom já. To znamená, že si platíte jídlo, platíte si sám, tedy dovolenou si berete ze svého zaměstnání, vše tedy zdarma, ano? No ano, já si beru dovolenou, dělám to všechno zdarma,
A je to hlavně kvůli tomu, že nejsou peníze na to, aby se platili vedoucí, zdravotníci, to radši za to koupíme nový stany anebo třeba sportovní náčiní. Takže to berete jako takový jistý druh dovolené. Protože si myslím, že pokud člověk vykonává nějakou práci, tak by za ní měl mít zaplaceno. A pokud za ní zaplaceno nemá, tak pak logicky přistupuje k tomu naprosto jiným laxním způsobem, jak už znovu připomínám. Z tohoto důvodu jste také i přistupoval k dceři paní žalobkyně. Ne, s tím nesouhlasím, já jsem se k těm dětem choval nejlíp, jak jsem mohl. Je to moje práce a žádnou roli v tom nehraje, jestli za to dostávám zaplacen. Jak se pak jim chováte, když to neděláte nejlíp? To rovnou umírají, nebo co? Ne, žádný dítě za celou moji kariéru neumřelo. Kačenka neumřela, to jste se možná trošku vybičoval, ne? Takže děkuji, nemám další otázky k panu žalovanému. Dobře, děkuji. Pane magistře, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano, samozřejmě, děkuji. Pane žalovaný, asi bychom tady měli uvést na pravou míru, jak to s vedoucími a skautem všeobecně je. Tady paní doktorka řekla, že to můžete brát jako jistý druh dovolené. A pokud nedostáváte za svoji práci zaplaceno, tak neodvádíte svoje povinnosti tak, jak byste měl. Řekněte mi, je to pravda? Jak to doopravdy je? Tohle určitě pravda není, že bych nějak odbýval kvůli tomu, že za to nemám zaplaceno svoji práci. Tam jde o to, že scouting to je vlastně taková idea. A já jako malej kluk jsem chodil do skauta a hrozně mě to vlastně naplňovalo. Jo, hrozně mě to bavilo, přijde vlastně vázat ty uzle a různý ty aktivity. A tak jsem si říkal, že vlastně těm dětem taky chci předat nějaký ty svoje zkušenosti a tak jsem se rozhodl, že to budu dělat i nadále v dospělosti. Pojďme tedy k malé Kačence, tedy k dceři paní žalobkyně. Řekněte mi, nebo tady už bylo řečeno, že ona často přeháněla, vymýšlela si, simulovala svoje zdravotní problémy, tak mi prosím řekněte, jak často na tomto táboře za vámi přicházela s těmito vymyšlenými zdravotními problémy? No, bylo to klidně i několikrát za den. A byla mezi dětmi jediná, kdo se takto choval? No, v takovýhle velký míře ano. Přestaňte laskavě urážet moji dceru. Vy z ní nebudete dělat žádného magora. Dobře. Já s ní magora nedělám, já jenom tady odpovídám na otázky. Vy nejste psycholog. Dobře, já vstoupím do tohoto výslechu. Paní žalobkyně, postavte se. Já myslím, že jste byla poučena před vstupem do této soudní síně, jakým způsobem se chovat. Ano. Já vám to pouze připomínám, abyste si na to vzpomněla a podle toho se chovala. Děkuji, můžete se posadit. Pane magistře, prosím, můžete pokračovat ve výslechu. Řekl jste tady, že malá Kateřina za vámi chodila i několikrát denně. Byla mezi dětmi jediná, kdo takto předstíral zranění a nebo takhle se zkrátka chovala? No podívejte se, ona je Katka typický deprivant. Tak my odborně říkáme dětem, který se deprivují kvůli tomu, že nemají s rodičema dobrý vztahy a potom se ve společnosti chovají úplně jinak, například, že seperou anebo brečej. Vy možná budete ještě hodnotit to, jak my dvě spolu žijeme. Dávejte si laskavě pozor, buďte tak laskavej. Podívejte se, já to na té Katce vidím. Dobře, pane žalovaný, mohu tedy z toho usuzovat, že vy si myslíte, že Katka má takovéto chování, protože má problémy se svojí matkou? Ano, já si myslím, že to je kvůli tomu, aby si prostě vydobila pozornost, že kvůli tomu to hlavně dělá. Vy možná na mě zavoláte ještě sociálku, my jsme naprosto v pořádku, všechno fungovalo. Nechte mě teď prosím klást otázky, děkuju. Takže mám to brát tedy tak, že ačkoliv své zranění předstírala, vy jste se jí i přesto věnoval, když jste věděl, že s tím kotníkem například nic nemá. Ano, věnoval, je to moje práce. Dobře, pane žalovaný, děkuju. Podle mého názoru jsme si tady objasnili, že k žádné zanedbané péči nedošlo, že můj mandant dělá kvalitní práci tak nejlépe, jak uměl a umí. Děkuji, nemám další otázek. Děkuji, můžete se posadit, pane Kociáne. Pane magistře, vy máte otázky k paní Sýkorové? Ano, děkuji. Tak prosím, postavte se. Paní žalobkyně, řekněte mi teda, na mě to působí tak, že vy skautské tábory nemáte ráda.
Čili kdyby záleželo pouze jen a jen na vás, posílala byste svoji dceru na tyto tábory letní? No samozřejmě, že ne, protože tohle prostě nepřísluší holčičce. Aby někde pracovala s nějakým volezlým dřevem a se sekerou a co pak je tohle normální? Řekněte mi tedy, vaše nechuť, pokud to takhle můžu pojmenovat, pramení z nějaké vaší minulosti nebo osobní zkušenosti? To samozřejmě taky, ale hlavně si myslím, že to těm dnešním dětem absolutně nic nedává. Skákat někde přes potok a patlat se v nějaký špíně. To samozřejmě také jste řekla, takže vy jste jezdila na letní tábory. Ano, jezdila. Můžete nám to rozvést, co tam teda bylo tak špatně? Vždycky to byla spíš noční můra. 14 dní bez rodičů, v noci je tam zima, musíte se dotýkat věcí, které jsou špinavé, mokré, prakticky bez hygieny, co pak je tohle to normální? Dobře, teď by mě zajímala ještě jedna věc. Trávíte hodně času se svojí dcerou? Samozřejmě, že trávím. Veškerý možný volný čas spolu trávíme. Ovšem, vy máte docela časově náročnou práci v bance, že ano? Kde trávíte hodně přes času. No pokud mám nějaké přes časy, Kačenka je s babičkou. A o víkendech si to snažíme obě dvě moc užít a vynahrazujeme si to. Dobře, takže Katka je s babičkou, ovšem polovinu víkendu v měsíci také tráví se svým tátou. Ano. Takže chápu to dobře, že vy jste od pondělí do pátku v práci, od rána do večera i ty přes časy. Ovšem, já jsem zjistil a doufám, že mi dáte za pravdu, že vy jezdíte i o víkendech se svými kamarádkami odpočívat do lázní, řekl bych. Podívejte se, od pondělka do pátku pracuji jako každá matka. A jestli si jednou za čas dojedu do lázní, mám náročnou práci, jak jste říkal, takže si taky sama potřebuju někdy odpočinout. Z tohoto tedy tvrzení usuzuju, že zase tak tolik se dceři nevěnujete. Protože, no tak jak jste vy sama to neposuzujte, řekla, vážený pane. Od pondělí do pátku, tedy jste v práci. Jako každý. Ano, a o víkendech, tedy ještě jezdíte odpočívat do wellness, řekl bych, do lázní. Samozřejmě ne, že ne každý víkend. Ale jezdíte i ty víkendy, ve kterých byste měla být s vaší dcerou. Někdy ano. Děkuji, nemám dalších otázek. Tak děkuji vám. Paní doktorko, máte otázky ke své mandantce? Ano, děkuji, velice ráda. Takže, paní žalobkyně, tady protistrana se vás snaží osočit z toho, že se nedostatečným způsobem věnujete své vlastní dceři. Nicméně já se domnívám, že není potřeba v tuhle chvíli jakékoliv psychologické rozbory nebo posudky ze strany vaší dcery. Podstatné je, že vaše dcera se zranila, no, a že nebyla řádně ošetřena. Ano. Mě zajímá, můžete popsat soudu tedy, v jakém stavu byl kotník, když tedy vaše dcera přijela z onoho tábora domů? Kačenka se vrátila v hrozném stavu, ten kotník měla příšerně zarudlej, hrozně mi plakala na tu nohu, se vůbec nemohla postavit. Takže logicky za to jste vyhledali lékařskou pomoc. Ano, hned když přijela, tak jsem samozřejmě nedala na tady ty nýmandy a odvezla jsem jí do nemocnice na ortopedii. Jaké bylo stanovisko lékaře? Lékař jí pečlivě prohlédl, tu nohu jí odborně zavázal a řekl, že se má šetřit. Tím pádem jsem okamžitě zrušila dovolenou v Alpách. A bodeď by jí to nezavázal, když tam vyváděla a dělala scény, jak jí to hrozně bolí. Ale Kačenku to opravdu bolelo. A nezlobte se na mě, vy nehodnoťte práci nějakého odborníka. Já tady asi mluvím čínsky, já jsem jí to taky, pokavať vím, obvázal i přesto, že jí nic nebylo. A vy si myslíte, že přijdete na něco lepšího jako záchranář? No. Ale ten náš doktor opravdu zjistil, že měla vážné zranění toho kotníku. No, já myslím, že tady pan žalovaný skutečně tedy celou situaci nesmírně zlehčuje, že podstatný je výrok lékaře, výrok ortopeda, který skutečně určil, že ke zranění došlo, že dcera nesimulovala, že se jednalo skutečně o vážné zranění a na základě této skutečnosti jste vlastně museli odvolat onu dovolenou. Ano. Takže, vážený soude, my dále trváme na plné náhradě ze strany, tedy protistrany pana žalovaného. Děkujeme. Nemám další otázky. Tak děkuji. Můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Petru Sovovou.
Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tu s Nikolkou, teda s paní Sikorovou, posíláme dcery na rovnaký tábor, skautel teda. A pan Kocián tam robí zdravotníka. Tak, posíláte s paní tedy žalobkyní dcery na stejný tábor. Znáte se nějak blíže? No, za ten rok, co tam posíláme své děti, tak jsme se trochu spřátelili. Do jaké míry znáte tedy pana žalovaného? Tak v tohto ročnom tábore jsem tam byla pár dní a jsem mala tu možnost ho trošičku spoznat a jeho prácu teda. Tak a co si o tom myslíte? No, starostlivo zanedbal, ako o tom prípade za starostlivo zanedbal, úplne Katku poriadne neošetril. To snad nemyslíte vážne, ne? No, to myslím vážne. To myslí vážne, vážený pane. To myslím vážne. Ja som celý čas tú prácu videla a vy ste sa úplne mal vyhnúť tomuto povolaniu. Ja s tým nesouhlasím. Tak nesouhlasiť môžete, to je vaše právo, samozrejme. Tak, dobře, ďakujem vám, pani svedkyne. Pani doktorko, navrhla jste předvolání svědkyně, tak prosím. Děkuji. Tak, paní svědkyně, tady už zaznělo z vašich úst, že jste na onom inkriminovaném táboře strávila nějaký čas, několik dní. Ano. Je to pravda? Ano. Dobře. Zajímá mě, z jakého důvodu tedy konkrétně jste tam byla? No, jeden z vedoucích, co tam varili, jim vypadal, museli jít na několik dní do práce a tak se pýtali rodičů, či někdo nemůže zaskočit. A keďže já jsem učitelka, teda jsem na prázdninách, a byla jsem aj teda zvedavá, ako to tam vyzerá, keďže moja dcera tam tráví 14 dní. Teda měla jste tu možnost vidět, jakým způsobem pan tedy žalovaný jako zdravotník pečuje o děti. Co si o tom myslíte? No, on se k těm dětem správal úplně hrozně. To bylo neskutečné. On ich nikdy poriadne... Můžete tedy příklad uvést? To mě zajímá. No, jeden mám. Například tam jeden chlapec sa došel s porezaný pilou. Ano. Už len to, že dají pilu 8-ročnému dieťaťu, tak to je niečo nepredstaviteľné teda pre mňa. On mu obyčajnú náplast na to zalepil, zosmiešňoval ho, všetko to zľahčoval. A pritom to bola rána niekoľko štychov. To... Přestaňte přehánět. Vždyť to byla jenom malá ranka. Ale ten chlapec bol evidentne v šoku. A vy ste sa mu tam vysmieval. Já jsem se mu nevysmíval, ale co jsem měl dělat? Měl jsem tam hystericky začít řvát, aby to bylo ještě horší. Vy byste možná hystericky reagoval, kdybyste se říznul sám, pro vás je všechno banalita. Já mám zkušenosti a je lepší být v klidu. No, vy máte zkušenosti. Takže paní svědkyně, podle vás tedy se choval velice nezodpovědně. Ano. Asi by bylo daleko jednodušší odvést ono dítě lékaři určitě. Do nemocnice. No, kdyby to bylo moje dítě, určitě jdem. Takhle, máte ještě jiný příklad o tom, že pan žalovaný jako zdravotník se nechoval zcela zodpovědně? No, tak to mám. Například každý večer se tam ožral a byl na mol. Cože? Můžete já to prosím? Já piju dvakrát do roka, jednou na svoje narozeniny, jednou na Silvestra. A na tábore. No, na táboře ne, to by bylo třikrát. Možná, pane žalovaný, vy už jste své slovo měl. Prosím, paní svědkyně, můžete to tedy zopakovat. Podle vás pan žalovaný na onom inkriminovaném táboře požíval alkoholické nápoje? Byl tedy pak podle vás schopen se o děti starat? No tak to určitě ne, jako by já je opili. Já nesouhlasím, já alkoholické nápoje na táboře neužíval. To možná vy jste si teďka před soudem něco šlehla. Já. Co si to dovolujete? Nenech si to vůbec líbit. To... Tak, pane Kociáne, postavte se. Chápu, že se chcete ubránit jakémusi naštění, chápu, že chcete vyvrátit tvrzení, která tady padají a argumenty, které se vám nelíbí, nicméně dělejte to nějakým seriózním způsobem, pokud vás vůbec nechám hovořit. Pardon, já se omlouvám, ale nebudu tady, aby někdo ze mě dělal alkoholika. Tak já se vás zeptám rovnou. Ano. Je to pravda, co jste sdělil, že požíváte alkoholické nápoje pouze během svých narozenin a během silvestrovských oslav? Ano, to je pravda. Je ovšem pravdou, že pokud dospělí se rozhodnou dělat jakési vedoucí pracovníky na táborech či skautských táborech, tak se uchylují večer k těmto radovánkám. Vy to neděláte, ano? Tak je možné, že ostatní vedoucí ano, ale já, jelikož jsem zdravotník, tak nevím, jestli se dítěti stane něco odpoledne nebo někde v nočních hodinách, takže já musím být střízlivý, abych byl připravený na každou akci. No to musíte, pane, to musíte. No, dobře, takže se... vyvracíte tyto argumenty, které zde zazněly. Ano, určitě vyvracím. Byl jste naprosto střízlivý, když ano. K vám kdykoliv dorazila dcera paní Sýkorové, vždy jste ji ošetřil ve střízlivém stavu, ano? Ano. Dobře, děkuji vám. Paní doktorko, prosím, pokračujte.
Děkuji. Paní svědkyně, pojďme tedy k onomu zranění. Vy jste viděla zranění dcery, tedy paní žalobkyně? Ano, na vlastné oči jsem to viděla. Jak se to stalo podle vás tedy? No, tak to. My jsme išli prechádzkou, na prechádzku jsme byli v lese, tam dost škaredo spadla teda. Nariekala od bolesti, nevěděla se na tu nohu poriadně postavit. Tam bylo na první pohled prostě jasné, že to není v pořádku. To znamená, podle vás to dcera paní žalobkyně nehrála? No určitě ne, to bylo jasné na první pohled. To... Takže já znovu tedy bych chtěla zdůraznit paní soudkyně, že jsme, myslím, dostatečně ukázali, že na postoj tedy pana žalovaného, na nezodpovědný postoj, laxní přístup k celé záležitosti, onomu tedy zranění dcery paní žalobkyně, že tedy tuto celou záležitost pan žalovaný nesmírně podcenil. Děkuji, nemám další otázky na paní svědkyni. Tak děkuji vám. Pane magistře, vy máte otázky ke svědkyni? Ano, děkuji. Paní svědkyně, řekněte mi, jaký je váš osobní názor na scouting? Já toto nikdy nepochopím, ten scouting. Někde na lůke stanovat, na kamnách sypě, opekať a toto ne, to a to ne. Když to nepochopíte, řekněte mi, proč i vy vaši dceru posíláte na tyto tábory? No, z toho jistého důvodu, jako tu paní Sikorová, protože můj manžel byl v dětství scout a teda chce to jisté i z naší dcery. Mm-hmm. Takže to je jediný důvod. A já se s ním hádat teda nebudem, jak chce mít klud. Vy jste byla na podobném zařízení, na podobném táboře někdy? No, tohto roku prvýkrát. Dobře, tak jste tam byla poprvé. Jak se vám tam líbilo? No, jako... To bylo něco hrozné, okrem tu pana Kociana neschopného, tam bylo plno dalších jiných neschopných lidí. Ťahala jsem ťažké barely, umila jsem se někde v rybníku a ty komary, no to vám nevím ani hovorit, no něco strašné. Co jste čekala od skautského tábora, pětihvězdičkový hotel nebo co? Tak čekala jsem tam trošku viac urovněně. No. Řekněte mi, paní svědkyně, tyhle ty důvody jsou tím hlavním, proč jste každý večer odjížděla pryč autem do vedlejší vesnice? No, já jsem se potřebovala hlavně najesť. To, co tam varili, se většinou jíst nedalo, bylo to příliš tučné na mě, tak já jsem se potřebovala najesť. Já jsem chodila do městné restaurace do města. Dobře, takže jste odjížděla vedle a je pravda, že jste se vracela až uprostřed hluboké noci. No, jako vravím, chtěla jsem se najesť a hlavně si ještě k tomu odpočinu od toho dětského revu za celý den. Dobře, takže vy jste byla každý večer pryč. Mm. Jak tady tedy můžete tvrdit, že můj mandant byl každý večer opilý? Hovorilo se to tam, takže tam se to tam šepkalo. No. Ono se to hovorilo, ale vy jste ho na vlastní oči neviděla. Neviděla, ale podle jeho práce si myslím, že bylo žralý ať se zdění, ale večer. No, to je hezké, že si to myslíte, ale samozřejmě můj mandant nikdy opilý nebyl. No, vy jste to mi právě potvrdila, vidět, jestli tam nebyl. Vy jste mi právě potvrdila, že jste ho nikdy opilého neviděla, že je to pouze vaše domněnka, vy jste ho tady křivě osočila. Já se pouze teď můžu domnívat, že vy také tedy, nebo to jste sama řekla, že nemáte letní tábory ráda a očekáváte, že tady paní žalobkyně tento soud vyhraje, aby i vy jste měla pro svého manžela jasné tvrzení, že tyto tábory jsou pro děti něco špatného a vaši dceru už tam nikdy neposílal. Já ho samozřejmě vyhraju, protože máme pravdu. Nechte mě prosím teď mluvit. Ovšem, teď tady vyšlo najevo, že jste u soudu lhala. Mého mandanta jste nikdy opilého na vlastní oči neviděla a nezlobte se na mě, ale to z vás dělá naprosto nedůvěryhodného svědka. Děkuji, nemám dalších otázek. Dobře, děkuji vám. Paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Radka Lukáška. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak já jsem byl hlavním vedoucím skautského tábora, kde vlastně Martin Kocián dělal zdravotníka a dcera paní Sikorové je v našem oddíle. Tak, jak byste vyhodnotil práci pana žalovaného, pana Kociána? Plnil funkci zdravotníka profesionálně, dobře tedy řekněme? Ano, rozhodně ano. Jako, Martin s náma jezdí už šestým rokem
a vždycky všechno bylo v naprostém pořádku, jo. To znamená, jako... že vy souhlasíte s tvrzením pana Kociána, že Kotník dcery paní Sýkorové ošetřil dobře. Ano, souhlasím určitě. Dostatečně, ano. Já jsem vlastně, mám taky kurz jako zdravotníka, takže mohl bych jezdit na zotavovací jako tábory a starat se a z mého hlediska vůbec nepochybil a postaral se úplně perfektně. Pokud jste prošel jakýmsi zdravotnickým kurzem, tak možná můžete objasnit tvrzení pana Kociána, který soudu sdělil, že si dcera paní Sýkorové ten kotník vůbec neporanila. Co si o to myslíte, o tomto argumentu? Měla s tím kotníkem něco nebo neměla? Ne, neměla s tím vůbec nic jako. Jo, ale on, aby ji ubezpečil, aby byla v klidu, jo, tak vlastně... Tak ji jakousi péči věnoval, tak to, tak. No? Dobře. Takže jste jí poskytli péči dva dřevorubce, že jo? Já jsem neposkytoval žádnou péči, to Martin, ten je zdravotník. Jeden dřevorub. Já jsem byl vedoucí. Já dřevorubec nejsem, to pokud jste, vím, to tak jsem tam jel jako zdravotník, ne jako dřevorubec. Tak dobře, děkuji, pane svědku, mě to v tuto chvíli bude stačit. Pane magistře, prosím... Je to váš svědek, tak prosím, můžete začít s výslechem. Pane svědku, řekněte mi tedy, vy jste hlavním vedoucím celého tábora. Je tedy na vás chod, jak to bude vypadat a také výběr pracujících na tomto táboře. Sám se tedy řekl, že máte také kurz, zdravotní kurz, abych to řekl správně, tak předpokládám, že byste na pozici zdravotníka nevybral někoho neskušeného nebo kdo práci nějakým způsobem odbývá. Ovšem, tady svědkyně číslo jedna před vámi nám tady vypověděla, že můj mandant byl každý večer opilý. Je to pravda? To rozhodně ne. Jestli si dá jednoho loka nebo jednoho panáka u táboráku, jo, aby se trošku zahřál, neznamená to, že je opilej a není schopný se postarat o děti. To že ono už ne. To není narozeniny a Silvestr, ale už je to taky každý táborák. To není každý tábor. Vy to třikrát denně, ten tábor. No, jste. Dá si sem tam a to si dává každý, jako, ale je to všude tohle. Na tom nevidím vůbec nic špatného. No nezlobte se na mě, ale já v bance si nedám ani sem tam. To bych tam dlouho nevydržela, vy že jo? Vy neděláte v bance v přírodě, u ohně, že jo? Aha, děláte... no zaplať pámbu. Paní žalobkyně, prosím. Já bych si teď chtěl ještě ujasnit jednu věc. Vy jste viděl údajné zranění vlastně dcery paní žalobkyně na vlastní oči? Ano, já jsem byl u toho vlastně a ona upadla, běhala pořád stejně, jo. A vlastně Katka, ta je, já nevím, jak to říct, prostě je holčina, která je ráda středem pozornosti. Řekněte mi, pane svědku, projevovala se touha po pozornosti malé Kateřiny ještě nějak jinak než předstíráním zdravotních problémů? No určitě. Ta se snažila pořád soutěžit a vyhrávat, aby byla první. Nebo prostě se začínala i prát, prostě, aby prostě ten střed pozornosti byla prostě ona. Jo, Katka prostě je taková. Je to soutěživý typ, to už jsem tady jednou řekla. Ale soutěživý děti jsou všechny, ale vaše dcera soutěží způsobem, který prostě je neobvyklý pro dítě na 12-letou holku. Prostě tohle se nepatří. Je zanedbávaná. Tak prostě není ve stádu a vy mi neříkejte, že je zanedbávaná. Je v pubertě a vy asi nedáváte potřebnou péči, která tahle dívka potřebuje. Kačenka se má jako královna, vy to laskavě nehodnoťte, buďte... Pane svědku, vy znáte tady matku nezletilé Kateřiny? Já se znám se všemi rodičemi, jo, a vlastně paní Sýkorová i teďkom přijela na ten tábor, jako. Ona přijela sama osobně na tento tábor. Ano. To jsme tady ještě neslyšeli. A řekněte mi, z jakého důvodu tam přijela? Bylo to kvůli údajnému zranění? Ne, to bylo ještě dříve. Ještě před tím zraněním to bylo. Co to znamená? Přijela tam za Martinem právě. To vůbec není... Vůbec si ani dcery nevšimla, ani se nezeptala, ani slovem, zmínkou vůbec na dceru se neptala, rovnou za Martinem. Počkejte, chápu dobře, že paní žalobkyně přijela navštívit na tento tábor a tady mého mandanta. Ano, je to tak. Ježíš, proč bych za ním jezdila? Já jsem samozřejmě jezdila přijela za svojí dcerou. Řekněte mi, proč, prosím, tam přijela podle vás? No, co jsem viděl já, tak bylo očividně, že mu jakoby... jak to říct, nadbíhá, prostě koketuje s ním, laškuje. A Martin se mi taky jednou svěřil, že několikrát denně mu volala se záminkou, jakože na dceru, ale tohle. Ale vždycky to směřovalo úplně na jiný téma a to, že by se mohli vidět až po táboře, až to skončí, jo, a takový. Prostě tak to jsou pořád, neuvěřitelný lži. Pořád mi, to teda nejsou. Jak na to já konkrétně můžu potvrdit. Na tuto situaci reagoval můj mandant?
Martin ji odmítl, protože je zadanej. On ji odmítl, ale paní žalobkyně přesto přijela na tento tábor. Ano. A bude dobře. Ano. Kvůli svojí dceři. Ne. O kterou jste se ani slovem nezajímala. Celou dobu jsem se zajímala jenom o ní. Vy tak můžete o tom něco vědět. Ještě jste odtáhla Martina do lesa a tam jste se snažila ho svést. Dovolte. A potom večer jsme se potom ještě všichni tomu smáli. No. Co si to tady dovolujete? To jsou všechno lži. Takže podle vašich slov ona tam přijela, snažila se mého mandanta svést. Ano. Dobře, myslíte si tedy, že tím hlavním důvodem, proč jsme dneska tady, není jakákoliv zanedbaná péče, ale vlastně to, že můj mandant, tady paní žalobkyni, odmítl jako ženu a ona ho dovlekla až k soudu? Určitě, tak Martin je mladý, pohlednej, že jo, a paní rozvedená sama, tak viděla šanci a teď je zhrzená. Tady ze mě děláte nymfomanku. Teď je zhrzená a chce se prostě nějak pstit nějakým způsobem, jo. A s dítěm používá Kateřinu pouze jako zbraň. Pane svědku, děkuju. Já myslím, že teď se tady vyjasnilo to, že paní žalobkyni nejde o nějakou zanedbanou péči či zranění dcery. Nýbrž tady teď právě bylo prokázáno, že ona chtěla mého mandanta svést. Paní soudkyně, mohu teď na základě těchto nových informací ještě položit pár otázek, paní žalobkyni? Určitě, postavte se, paní Sýkorová. Paní žalobkyně, řekněte mi, je pravda, co jsme tady teď slyšeli, že vy jste přijala mého mandanta navštívit? On mi celou dobu dával najevo, jak o mě strašně stojí. A přitom si se mnou jenom hrál. Takže co, to já, když jsem vám volal, tak to nebylo, že bych o vás stál, ale to bylo čistě z pracovního hlediska. To není pravda, volal jste mi pořád jsme si povídali, jak jsem tomu já měla rozumět. Volal jsem vám ohledně stavu vaší dcery, kvůli ničemu jinému. Přímo na tomto táboře snažila jste se ho svést? Teď vám říkám, že mi prostě dával takový indicie, že jsem si myslela, že by z toho i něco mohlo být. Paní Sýkorová, jaký indicie? Já mám přítelkyni stejně starou. Nezlobte se, vy jste trošku starší žena. Tak na to laskavě myslete, až budete jednat s ženským, ano. Paní soudkyně, právě jsem tady dokázal, že celá žaloba na mé mandantovi je vykonstruovaná a že tady jde úplně o něco jiného. Nemám dalších otázek. Tak, dobře. Tak děkuji vám, pane magistře. Tak, paní doktorko, máte otázky ke svědkovi? Ne, děkuji, nemám. Tak děkuji vám. Děkuji, pane svědku, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany, paní doktorko? Ne, nemáme. Děkuji, pane magistře, z vaší strany? Ne, nemám. Děkuji. Děkuji vám. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Ve věci žalobkyně Nikoly Sýkorové proti žalovanému Martinu Kociánovi o žalobě na náhradu újmy na zdraví a náhradu škody soud rozhodl následovně. Žaloba se zamítá. Žalobkyně je povinna uhradit žalovanému náklady řízení. Můžete se posadit a vyslechněte si tedy krátké odůvodnění. Žalobkyni se nepodařilo podanou žalobou prokázat, že by její dcera v důsledku chování či jednání žalovaného utrpěla jakoukoliv újmu. Žalobkyně by napříště teda opravdu měla dbát vážnosti soudu a nevyužívat nástrojů justice k vyřizování svých osobních účtů. Vzhledem k tomu, že žalobkyně neprokázala svá tvrzení a neunesla ani důkazní břemeno, soud žalobu jako nedůvodnou zamítl. Toť vše. Děkuji vám. Soud skončil. Můžete odejít. Žalobkyně Nikola Sýkorová odcházela od soudu naprosto zhrzená. Napevno počítala s tím, že jí soud dá za pravdu a Martina Kociána, byť nevinného, odsoudí. Chtěla, aby si Martin uvědomil, kdo je tady pánem a že ona si odmítnutí nenechá líbit. To se ale přepočítala. Bohužel si nevzala k srdci ani výtky ohledně toho, že se pořádně nevěnuje své dceři. Nedokáže si totiž připustit, že dělá ve výchově něco špatně a že její dítě kvůli ní trpí.
Snad si jednou uvědomí, že mateřská péče a společně strávený čas je mnohem cennější než nový mobil nebo drahé oblečení. Martin Kocián byl rád, že se mu podařilo obhájit své dobré jméno a že ani skauting nebyl nijak pošpiněn. Je totiž přesvědčený, že ve skautu se děti mohou skvěle rozvíjet a byla by škoda, kdyby se jedné zhrzené ženě podařilo skauting očernit.